Stanu jenom na začátek, já se tak stydím, když stojím, tak když jsem vidět moc. Vás zvu tedy k tomu, abyste si poslechli pár slov. Je to v podstatě úvaha taková o tom, jaký je vztah, jak se k sobě vztahují klinická psychologie a arteterapie, jak to spolu mají, jak se ten vztah vyvíje. Všechno si pod tím můžeme představit. Inspirovalo mě k tomu vlastně to dlouhodobé jednání o tom, jak mají být arteterapeuti vzděláváni. Klinická psychologie je vlastně jediný obor, která s tím nemá problém, protože to vzdělání se odehrává na rovině klasických atestací a funkčních specializací s psychoterapie, čili jak si tvoří už základ k tomu, že ta arteterapie je tam přijata. Tak jedna věc je, kterou bych ještě chtěla říct na začátek. Já jsem tenhle, to, o čem jsem teď mluvila, to je první část. A druhou část bych věnovala tomu, že bych rychle promítla, jaké jsou ty vzdělávací požadavky, jaký je ten kvalifikační kurz na arteterapeuta. Takže to, co teďka řeknu, to je jenom takový nástřel toho, co mě přitom napadalo, když jsem se zamýšlela, jak to má klinická psychologie. Tak řekněme, že arteterapie má v klinické psychologii určitá specifika právě tím, že se zaměřuje na psychopatologii. Klinická psychologie je disciplína, která vznikla v roce 1896 jako akademická teoretická disciplína. A pak se to tam postupně nabíhalo a specializace se rozšiřovala, takže se stala disciplínou aplikovanou. Obecně uznávaný zakladatel klinické psychologie, a to je zajímavé právě v souvislosti s tím, jak tady jsme hodně propojeni s pedagogikou, tak je to Leitner Wittmer, který pracoval ve školách, rozvíjel psychologické a speciálně pedagogické vzdělání u pedagogů. Jeho klienty byli žáci a studenti trpící poruchami učení. Klinická psychologie dlouho zahrnovala prvořadě psychopatologii a jako taková se zabývala výzkumem, rozpoznáváním, porozuměním, popisem, klasifikací, výkladem psychických poruch nebo onemocnění. A sledovala, popisovala abnormality chování a prožívání člověka, charakterizované odchylkou od statistické nebo sociální normy, sledovala maladaptivní chování a míru subjektivních obtíží, které se k němu vztahují. K posunu od akademického zaměření klinické psychologie k její aplikované podobě ve zdravotnictví přispěla právě psychoterapie a psychodiagnostika jako její další součástí. Při pozdější praktické aplikaci zahrnovala tato věda veškerou psychologickou práci s jednotlivcem a vždycky záleželo na tom, v jakém rezortu byla požadována, co se od ní chtělo. Čili jejími třemi základními složkami se staly psychodiagnostika, psychoterapie a psychopatologie. Je to dneska zřejmé i z požadavků na znalosti klinických psychologů. Pokud jde o mě, tak moje profesní dráha vedla od klinické psychologie už s funkční specializací v klasické dynamické psychoterapii směrem k arteterapii. Tu arteterapii jsem dělala vlastně naposled, nebo ne naposled v rámci mého vzdělávání, ale v rámci těch terapeutických snah. V arteterapii jsem studovala na
pedagogické fakultě Jihočeské univerzity a pak jsem ji znovu utvářela v prostředí klinické praxe v Praze, to znamená v kontextu zase diagnostiky a terapeutické péče o psychicky nemocné při léčení a nápravě různých obtíží, které pacienti sami třeba pociťovali jako neslučitelné se spokojeným životem, tak asi bych to nějak řekla. Pracuji v klinické praxi. Včera jsem si vzpomněla, když Alena tady vyprávěla o těch miminkách, tak jsem si vzpomněla, jak chodí na výcvik s tátama, s mámama, tak jsem si vzpomněla právě na arteterapii, když jsem studovala u pana doktora Kizoura, tak jsem měla nový miminko a když mu byl týden, tak jsem ho přivezla, pan doktor Kizoř z toho byl takový rozpačitej a pan doktor Řezníček se ujal organizace a vzpomínám si, jak jsem měl jí za dveřma, tuhle Alžbětu, která tady prodává ty časopisy, měl jí za dveřma, byl jí týden a já jsem, když jsem vyšla za dveře, tak jsem viděla, že on jí koupil v kelímku v automatu takový to mlíčko a napájel jí tím mlíčkem z automatu. Takže přežila. No, jinak sama jsem u té arteterapie zůstala tak, že ji používám systematicky v práci s pacienty a pracuju zpravidla v individuálním kontaktu se skupinou méně. A to, co je první důležité asi pacienty naučit, je to, aby pochopili, že bez rad, co mají dělat, bez dlouhých verbálních vstupů, budou hledat zkušenosti s prožitkem své vlastní tvorby a hledat v obsazích, v obsahu té vlastní tvorby porozumění individuálním tématům a možnostem jejich změn. Teď mám další obrázek po tomhle vstupu o sobě. Když jsme v rámci České arteterapeutické asociace pro arteterapii hledali teoretické rámce jejího začlenění a jejich paradigmata, tak jsme konstatovali, vlastně mohli konstatovat takovou skutečnost, která rozděluje přístupy a jakoby pomůže v nějakém uchopení tématu ve vztahu k diagnóze pacienta. A tak jsme taky pochopili, že to tak úplně jednoduše nejde, že to, co teď tady řeknu, to jsou věci obecné, které je třeba vždycky korigovat na základě kontextu života toho pacienta. Takže to, k čemu jsme došli, co jsme konstatovali, to je to, že při hodně závažných onemocněních, například psychotických, psychosomatických nebo při mentálním postižení je účinné zaměřit se na proces výtvarné tvorby, ale tam, kde je zřejmé, že pacient není odtržen od reality, že je schopen náhledu, jako u té oblasti neurotických poruch, úzkostné poruchy, lehčí poruchy nálady, stresové nebo lehčí somatoformní poruchy, poruchy osobnosti a chování, tak tam můžeme zapojit terapeutický potenciál v těch více směrech, jak to jenom jde. A teď tady píšu to, jaké jsou ty oblasti, kam se arteterapeutická práce může zaměřovat. To je ten potenciál, který jsem tady zmínila. Tak arteterapie pracuje s procesem tvorby a se silou obrazu, a to buď na expresivní nebo na receptivní rovině, nebo nějak i obojí se dá kombinovat. To je základní věc. Pak máme obsah. Obsahová stránka výtvarné tvorby, to je vlastně to, co pacient zobrazil, nebo to, co vnímá, když jsme u receptivní složky. Formální stránka výtvarné tvorby, to je to, jak to zobrazil,
jaká je perspektiva, jaká je barevnost, formát, na který se tvoří, jaké je umístění objektů na ploše, jestli se tam objevují nějaké prvky, takzvaně regresní prvky dětské kresby nebo malby. Další důležitá stránka je procesuální. To je to, jak se mu pracovalo, jak probíhal ten tvořivý výtvarný proces, jak rychle, jaké tam byly latence, k čemu se nemohl odhodlat, nebo kde vynechal prázdná místa, jaké jsou přestávky v tvorbě, jestli projevoval odpor, radost. No, pak a důležitým aspektem je posun ve výtvarném tvoření v průběhu terapeutického procesu, protože ten posun nám vlastně ukazuje možnosti, jestli nastává takhle. Posun ve výtvarném tvoření představuje paralelu procesu léčení. A nakonec přijetí své tvorby a schopnosti sdílet ostatními, na to jsem přišla později, a to ve skupině, kdy jsem měla pacienta, který maloval takový malilinkatý obrázky a pak je hned schoval. A nechtěl je nikdy ukázat a velkým úspěchem bylo, když potom je nechal mezi ostatními a zvětšoval ten formát, čili tam proběhlo, ta formální stránka se vylepšila a potom to přijetí, že vlastně já už můžu mezi ty ostatní. Tak, protože terapie je léčebné působení, s tím je třeba počítat, nese požadavky, to, a sice to, abychom věděli, co děláme, abychom působili záměrně, to znamená, že víme, že tady tu arteterapii můžeme použít, že je tam indikace pro arteterapii. A tak potom odstraňujeme nebo zmírňujeme všechny nespecifické symptomy především. Když mám další požadavky, víme, co z té arteterapie vybereme, abychom zaměřili na ten konkrétní problém. A nakonec vždycky existuje nějaký vedlejší produkt arteterapeutické péče, a to je to, co zase tady nás třeba na té konferenci spojuje, je ta artefiletika, že vlastně ona nám vstupuje a prolíná se s tou terapií, že jako vedlejší produkt při arteterapii je seberozvoj, sebepoznání, ukotvení v kultuře, ve společenství lidí, je tam velký cíl jako a prostor pro to, aby se člověk uměl dívat na to, co namaloval, a na ty ostatní, a tak získává nový vztah k umění. Místo arteterapie v klinické patologii, to je něco, k čemu jsem měla dojít a chtěla dojít, a uvědomila jsem si jedno, je tam častější zaměření na diagnostiku. A to proto, že si lékaři třeba nebo psychiatři především žádají diagnostiku nebo vyjádření se k diagnóze. Takže k tomu používáme arteterapeutické prostředky vedle jiných, teda, což jsou projektivní metody a jsou velmi nápomocné. Je tam častější důraz na posuny ve výtvarné tvorbě, jako paralely posunů v obtížích pacienta, což jsem už zmiňovala. A pak je tam situace, která vlastně umísťuje tu vazbu na finance. Klinická psychologie je placena se zdravotními pojišťovnami, a pokud ano, tak arteterapie je způsobem práce v klinické psychologii. Když jsem si udělala tenhle ten obrázek, tak jsem si říkala, musím to udělat i obráceně, čili místo klinické psychologie v arteterapii.
Klinická psychologie vlastně doplňuje ty projektivní metody tím, že vládne metodami objektivními a tím validizuje diagnostiku. Klinická psychologie vytváří pro arteterapii klinické rámce a terapeutická pravidla. A způsob myšlení tak, aby se dalo pracovat právě v klinické oblasti. A pokud je arteterapie chápána jako samostatný obor, pak je strukturální klinické myšlení nápomocné ke společným úvahám o etiopatogenezi psychických poruch. Dál jsem uvažovala směrem tím, že jsem si vzala čtyři oblasti z psychopatologie a nastínila jsem trochu způsoby práce v arteterapii, ale pozor, je to opravdu velmi obecné, je to jenom ukázka toho, že vždycky vycházíme z toho, jak ta nemoc vznikla, jaký je kontext a jak nakonec vypadá, nebo ta porucha. Takže tohle berte opravdu na velmi obecné rovině. Je to, protože jsem si to stanovila za cíl, tak jsem to nakonec nechtěla vynechat, protože existují specifika arteterapie při práci s výtvarnou tvorbou při různých poruchách. To je to, jak jsem říkala, vědět, co, proč dělám. Při organickém postižení mozku arteterapie je metodou podporující integritu tělesné, psychosociální a kognitivní funkce. Jemná i hrubá motorika je podporována samotným procesem tvorby při práci s výtvarným materiálem. Bývá spojena i s emocionálním odreagováním, redukcí eventuální agresivity a úlevou, zvláště při použití barev nebo při modelování z hlíny. Nápravě kognitivních funkcí lze přispět přes vytváření prostoru, perspektivy nebo přes figurální tvorbu. V široké oblasti neurotických poruch, úzkostně depresivních, fobických, somatoformních, při stresu, při interpersonálních konfliktech, při tendencích k sebedestrukci, může být indikována arteterapie v různých podobách, hlavně taková, která by směřovala k redukci úzkosti. Podle specifické podoby poruchy ji zaměřujeme na práci s posílením identity velmi často a na posílení kontaktovosti. Obojí je možné a dané obsahově ve výtvarné podobě tím, že zpracováváme témata člověka samotného, portrétu při práci s tělem i celé postavy a sebe samotného s ostatními. Výtvarně lze pracovat také s objekty obsazenými úzkostí na rovině paradoxní intence nebo systematické desenzitizace, aniž by musel být problém nějak verbálně popisován. Formálně je užitečné, tak jak pracuje Rožnovská arteterapeutická škola, směřovat ke srozumitelnému a esteticky působivému výrazu, který potom umožní změnu strategie dosavadního chování a dovolí nakročit k nějaké příznivější, volnější interpersonální interakci. Pokud jde o poruchy osobnosti, tak to jsou poruchy, které jsou obecně považovány za rezistentní vůči psychoterapii. Základním problémem bývá problém hranic a nepřijetí sebe sama. Úkolem arteterapie, která dovolí sebevyjádření a umožňuje ukázat oblasti života, které lze nebo nelze přijmout, je porozumění, že zdrojem obtíží nejsou jenom jiní lidé, a jako to obvykle v myšlení lidí, kteří touto poruchou trpí, bývá. A další je tam
cíl, abychom se pomalu dopracovali ke kladné odpovědi na otázku, jestli pacient smí být tím, kdo je. Čili ve hře je také téma rozlišování. Výtvarná tvorba dovolí návrat starých nebo vytvoření nových kompetencí, kdy je rozlišování. Já ty dobré, špatné, libé, nelibé, přiléhavé, nepřiléhavé, kdy je toto zviditelněno tím obrázkem. Přes přijetí svých výtvarných artefaktů se potom pacienti učí stát si za svými představami a sdělit je ostatním. Jde o to podnítit objektivizaci představ o sobě a o svém okolí. A nakonec poruchy psychotické. Arteterapie pro poruchy psychotické, zejména schizofrenii, schizoafektivní poruchy, dlouhodobě psychiatricky nemocné nebo postprocesuální stavy, je zase svým způsobem specifická, odlišuje se od těch předchozích skupin, o kterých jsem mluvila. Pokud se díváme například na schizofrenii z hlediska možnosti přispění arteterapeutické léčby, tak my toto onemocnění můžeme chápat jako chaotickou činnost myšlení a vnímání, odtržené od reality. A obojí je dáno nesrozumitelností reality. Kromě poruch obsahu myšlení je popisováno zhoršení kognitivní výkonnosti, které má vliv na psychosociální fungování jedince. A jednou z možností aspoň mírného ovlivnění kognitivních funkcí nebo eventuálně přiblížení se realitě, je volná tvorba, která je zacílená na sklidnění, uspořádávání barevných skvrn do obrazců, vybarvování. Pravítko v ruce může působit kompenzačně a redukovat chaos, když se tam začne tak jako rozjíždět třeba ten stav, začne to kvést a není to uchopitelné, tak někdy opravdu to pravítko, pokud se povede dát do ruky, tak funguje. Dle stavu pacienta lze pracovat i na tématech zobrazujících lidské vztahy a na realistických tématech vztahujících se k aktuálnímu dění, třeba svátkům, ročnímu období a podobně. Takže to jsou čtyři oblasti. Já jsem to nijak nebudu uzavírat. Děkuji za pozornost, nepatří, protože ještě chvilinku. Já teď bych to nějak tak považovala za takový rychlý přehled, který jsem chtěla říct, a podíváme se na to vzdělávání, který vás včera zajímalo. Jenom vydržte, prosím. Mám tady ten vzdělávací program. Je udělaný narychlo. Budou tam chyby asi. Taky mi tam... Je to vzdělávací program pro arteterapeuty, který byl předložen ministerstvu zdravotnictví k tomu, aby byl schválen a byl zakotven do novely zákona o zdravotních službách. Tak já to rychle projedu, protože mám půl hodiny za sebou. Tak to je takové ta úvodní požadavek, kde jde o uplatnění pacienta, teda absolutně. Ještě jsem u pacienta, pardon. Je to rychle. Už mají klíče, ty lidi už mají klíče. Dobře. Soustředíme se na výstupní vědomosti a dovednosti arteterapeuta, to znamená na jeho profesní kompetence, a rozdělujeme na obecné a odborné.
Tak to byl požadavek ministerstva, aby jsme to rozdělili. Uvidíte, že těch obecních, který budou muset asi všichni arteterapeuti bez zdravotnického vzdělání absolvovat. Absolvent kurzu může vykonávat své povolání v oblastech, které přímo souvisí s poskytováním zdravotní péče, kdy se pod odborným dohledem nebo přímým vedením zdravotnického pracovníka způsobilého k poskytování zdravotní péče vykonává v rozsahu své odborné způsobilosti. Tady jsou výsledky, ke kterým to vzdělávání směřuje. Jsou tam obecné vědomosti, dovednosti a postoje, které jsou, začínají takovým tím obecným konstatováním, že má sledovat odbornost, svou odborné informace a svoji oblast činnosti, aby ji uměl vykonávat dle všech nových poznatků a tak dále, že využívá získané vědomosti a taky, že pečuje o své zdraví a tak dále. Takže to jsou takové obecná konstatování. A když se podíváme na ty odborné vědomosti, dovednosti a postoje, tak je tam řečeno, že provádí činnosti arteterapie v rámci léčby. A k terapeutické práci s emočními konflikty a dalšími psychickými a psychosomatickými obtížemi pacienta používá výtvarné aktivity. Odborně arteterapeuticky vede výtvarné činnosti skupiny nebo jednotlivce. Využívá výtvarné projevy klientů pro anamnestické a psychodiagnostické účely v klinické psychologii. A také k arteterapeutické aplikaci výtvarné činnosti v různých psychoterapeutických přístupech. Vyhodnocuje a interpretuje výsledky arteterapie a zavádí nové metody arteterapie. Obsahové složky jsou odborné vzdělávání a klíčové kompetence dle struktury, jak ministerstvo požaduje. Teď se jedná o to, co poskytuje kvalifikační kurz. Zase poměrně obecná rovina. Vy si to fotíte, takže možná, že tady to přejedu. Organizace vzdělávání je taková, včera jsem o tom mluvila, jsou tam moduly, které lze plnit podle jednotlivých částí a ty moduly se tedy dají doplňovat a budou uznány v rámci tohoto vzdělávání, čili znamená to prakticky, že nemusí člověk absolvovat celý kurz od začátku do konce, ale to, co má hotové a prokáže to, tak a zařadí to do určitého modulu, tak se může stát, že třeba bude mít 4 moduly splněné, 1 nesplněné. Čili tohleto skládání je docela výhodná koncepce. Předměty jsou koncipovány tak, aby na sebe navazovaly a doplňovaly se a souvisely a dali se nějak doplňovat i s praxí, propojovat. Standardní doba vzdělávání je 2 roky, podle toho, jak je kurz rozvržen. Celkový počet hodin kvalifikačního kurzu je 2000. Teoretická výuka je 400 a praktické vyučování je 1600. Forma je kombinovaná nebo distanční. Metody jsou jednak teoretické přednášky, přednášky z diskuzí, konzultace a jednak teoreticko-praktické, například demonstrační názorné cvičení, skupinová práce,
a potom praktické přímo, například asistování, stáž, exkurze, individuální praxe. Teď jsou podmínky kvalifikačního vzdělávání, to je možná důležité. Vstupní podmínky jsou ukončené pedagogické, sociální, zdravotnické, psychologické nebo umělecké vzdělání na vysoké škole, 3 roky praxe v oboru, z toho 2 roky ve zdravotnictví. Souběžný výkon povolání v průběhu studia toho akreditovaného kurzu, to se vyžaduje, že aby člověk neměl přerušeno, nebo v té době musí být v praxi. Průběžné podmínky jsou absolvování teoretické výuky v rozsahu stanoveném vzdělávacím programem, absolvování praktické výuky, do celkového počtu hodin akreditované zařízení započte nejvýše 15%, tak to je jako takový možná v této chvíli nadbytečná informace. Výstupní podmínky jsou splnění předepsaných studijních povinností a absolvování závěrečné zkoušky. Posléze ten absolvent obdrží osvědčení, kterým získal odbornou způsobilost k výkonu povolání arteterapeuta. To by to mělo končit. Tady je přímo učební plán, rychle to projedu. Tam uvidíte ty moduly. Je tam psychologie, výtvarná tvorba, arteterapie a odborná praxe v akreditovaných zařízení. Celkem 2000 hodin. Teoretická výuka, to jsem říkala. Já se to nechce číst tak, jak to leží a běží, jestli to vidíte, jestli vidíte i tam zezadu. Tak já to chvíličku nechám. Pouze kdybyste tomu, k tomu něco měli rovnou, tak se můžete. To je ten první modul, který se zabývá opravdu obecnými znalostmi zdravotnické péče. Takže tady to vidíte. Jsou tam zdravotnické systémy, je tam právo ve zdravotnictví, je tam zdravotnická dokumentace, etika ve zdravotnictví. A týmová práce, spolupráce s dalšími profesemi. To je první nejobecnější modul, ještě první pomoc. A základy podpory a ochrany veřejného zdraví. Tam ten další modul se týká psychologie. Je to modul teoretických předmětů, je zaměřen na obecnou, na vývojovou psychologii a jsou tam i základní psychiky, je tam i vlastně poznávání etiopatogeneze psychických poruch, psychodiagnostické metody a terapie ve zdravotnické oblasti. Tady to máme psychologie a komunikace, vývojová psychologie, psychopatologie, psychodiagnostika, psychoterapie. Další modul se týká výtvarné tvorby. Jsou tam i teoretické předměty. Ten má za úkol vybavit arteterapeuta výtvarně historickými poznatky o arteterapii, o výtvarné tvorbě, o využití výtvarné tvorby v arteterapeutické praxi z pohledu té výtvarné roviny. Jsou tam dějiny umění v kontextu arteterapie, základní principy výtvarné tvorby, techniky a technologie výtvarné tvorby,
expresivní výtvarná tvorba. A tím končíme s tím. S tímhle blokem a potom je modul, který se týká už přímo arteterapie. Čili zabývá se vším tím, co se zabývá modul o psychoterapii vůbec a psychologii, co znamená etickými principy, ale speciálně v arteterapii, a potom seznamuje s obecnými poznatky arteterapie, jako barvy, s barvami a se změnami ve výtvarné tvorbě, hledání jejich souvislostí s terapeutickými změnami, symboly, symbolické komunikace v arteterapii, tak jak to známe ze všech už vždycky z naší činnosti. Takže je tam historie a vývoj arteterapie u nás i v zahraničí, etika v arteterapii, a potom takové ty okolnosti, vymezení pojmu, předmět arteterapie, definice, typologie. Teorie barev. Vývojová kresba. Postupy, směry a formy v arteterapii. Teorie změny a její působení v arteterapii. Co to je? Pryč s tím. To jsem asi snad ani neudělala já. To jsem přenášela tabulky, takže k tomu se nehlásím, symbolika tvrdý. Tak, efektivní faktory. Co tam funguje, účinné faktory, co vlastně tam je. No, nakonec projevy patologie ve výtvarném umění a arteterapie v institucích. Supervize v arteterapii je významná část. A výzkum v arteterapii je také významná část. V rozsahu pouze 2 hodin, čili je to takové jako seznámení. Nakonec poslední modul se týká, myslím, že poslední, odborná praxe v akreditovaných zařízeních. Chvíle proč. Ta praxe na zvoleném pracovišti je 1280 hodin a 320 hodin tvoří doplnění praxe v nějakém akreditovaném zařízení. Týká se skupinové i individuální práce a taky individuální sebezkušenosti. A tady už projedu to do konce, protože to je závěr, který jsme tam už měli. Je tam arteterapeutická práce pod supervizí. Tady v téhleté verzi ještě nemáme hodiny, ale je to tam započítané v to, co jsme odevzdávali na ministerstvo, tam to už je. Tohle to jsou požadavky na lektory a instituce, které budou provádět ten kvalifikační kurz. Teď už opravdu děkuji za pozornost.